Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. Ahoj, ahoj. Jsme tady s Dušanem Štrausem. Zase my. Naše... Dúfam, že vás neotravujeme, neobťažujeme zbytočne. Že ste si niečo donesli, zobrali teda. Já taky doufám, ale podle komentářů to vypadá, že si naopak naše společný díly užívají nejvíce. Všiml si z toho? Ja som si všimol veľa lajkov, to vždycky sa hodnotí veľa lajkov, ale je tam dosť komentárov, tak ja verím, že si niečo dobrali. No to je jasný. Oni už někdy, když natočím video sám, tak oni, a kde je Dušan, co tam děláš ty? Takže teďka byla dlouhá odmlka, že? Vy jste si toho všimli. No. Už si možná někteří báli, že nepřijdeš. No, ja som mal ťažké chvíle v rodine. Nechcem zachádzať do detailov. Musel som odcestovať súdne na východné Slovensko, do Prešova, môjho rodného mesta, kde som sa rozlúčil s mojím najmladším bratom. A to sú proste chvíle, kedy vás to zasiahne veľmi hlboko. A trvá nejaký čas, pokiaľ sa z toho človek dostane. Což je trošku podobný, protože ona vlastně ztráta jako blízkého přítele nebo příbuzného je v něčem trošku podobná i tomu odchodu ze sekty, protože tam taky ztratí všechny svoje blízky, že? Súhlasím. Nejde len o tých blízkych, ale stratí človek vieru. A stratiť vieru môže niekedy znamenať ako veľkú bolesť. Človek si musí siahnuť do svedomia, pretože tú vieru v tom najlepšom slova zmysle prijal ako svoju súčasť. Svoju súčasť života, veril v tie veci, ktoré tam boli povedané. Nejaké myšlenky krásne tam sú vždycky. V každej viere si myslím, že sú krásne myšlenky, vznetné. A on tým myšlenkám ďalej verí, ale neverí tým ľuďom, ktorí to podávajú. Respektíve tomu gurovi. Vo mňa nastal ten najväčší zlom v tom, že som mu prestal veriť. A tá chvíľa, keď to postupne vo vás dozrieva, tak privodí človeku aj také smutné nálady, apatiu k životu, depresie, potrebuje sa s tým vyrovnať. A zistí, že nedá sa to len tak jednoducho, pretože si musí vstúpiť do svedomia. Tam je niekde hlboko v mozgu vytvorený nejaký systém, niečo naprogramované, niečo nové, ktoré predtým tam nebolo, keď poznal toho gurova, a musí ísť do hĺbky toho. Takže v našom hnutí Sri Chinmoya sa hovorilo, tak dobrovoľne tam ľudia vchádzajú, nikto ich do toho nenutí a môžu dobrovoľne kedykoľvek odísť. Áno, ale záleží od toho, ako ste sa nadýchli toho vedomia, gurovho vedomia. By som to prirovnal ku kresťanom, nechcem sa ich dotknúť, ako vážim si veriacich a tak, ale máte tzv. Víkendových kresťanov. To vieš, o čo ide. To je jasný. Takže prídu raz za čas do kostola, tam sa pomodlia a to je tak všetko možno aj. Ale potom sú takí ako ortodoxnejší, ktorí tej viere dávajú viacej, sa pomodlia pred jedlom, predtým ako idú spať, prečítajú si Bibliu, zamýšľajú sa nad tým všetkým, jak to vlastne funguje, tá duša, ten Boh, Ježiš Kristus a tak ďalej. A potom sú ešte viacej ortodoxnejší, ktorí zasvietia celý svoj život tomu hľadaniu Boha a zjednoteniu sa s Ježišom a všetkým, čo hovoril, a zatvoria sa teraz do kláštora. No právě, to bych řekl, že není to hledání Boha, ale následování, poslouchání Boha nějaký vědom. Protože, dobre, že jo? Veľmi dobre. Takže ja som sa dostal až do toho 3. štádia. Boli tam žiaci a sú naďalej žiaci, ktorí proste tam chodili raz za čas na meditácie, ktoré boli povinné síce, ale prišiel raz za čas, keď nechýbal viac ako 3 týždne, tak to bolo v poriadku. A nikto sa o nich nestaral. Keď prišli domov, žili normálnym životom ďalej. Lenže ja som žil tým životom 24 hodín. No jasný. Takže pre mňa guru sa stal, ako on píše, keď môžem citovať, pýtali sa ho Sri Chinmoya, ako ti môžem čo najlepšie slúžiť? Sri Chinmoya, snaž sa cítiť, že som nielen tvoj najlepší priateľ, ale aj tvoj jediný priateľ. Tu na zemi i tam v nebi. Tvoja žena je tu, mal som manželku vtedy, ale musí mi odpustiť. Ja som tvoj jediný priateľ. Ale ak ti poviem, že je tu ešte niekto, koho chcem tiež za svojho priateľa
a to je tvoja manželka, potom mi musíš veriť. Zase, to je viera. Budeš ju vnímať ako veľmi dobrú priateľku, svoju najlepšiu priateľku. Ale musíš vedieť, že som tvojim najlepším priateľom v nebi i na zemi na večnosť. To je na večnosť. Nastálo. Počkej, kromě toho, když uděláš něco špatně a on tě odvrhne a pak už se ti neozve. To je pravda. Na věčnost jenom když mu budeš dál sloužit. Áno, on ako veľmi rýchlo vedel spratať z cesty ľudí, ktorí mu protirečili. On hovoril, že keď nemáte dostatok viery vo mňa, to je ako jed v organizme. A pokiaľ sa toho jedu nezbavíte, nemáte tu čo hľadať. Jasne. To povedal aj mne, že som tam mám jed. Tam sa k tomu dostaneme. Takže on píše ďalej. Nie som len tvoj najlepší priateľ na večnosť, ale aj tvoj jediný priateľ na večnosť. Všetkých svojich nešťastných životných skúseností sa môžete zbaviť len tak, že budete neustále cítiť, že som váš jediný priateľ. Ale to je úplně... Já mám pocit, že Srišen můj sledoval takový ty vymejvací filmy o nějakých těch lidech, co unesou někoho a začnou ho jako vymejvat, protože tohle přesně oni vždycky říkají v takových těch hororech a thrillerech. Já jsem tvoj jediný kamarád, já jsem jediný, koho máš. A ešte to zdôraznil, ale tým, že ja som tvoj večný otec a večná matka a večný priateľ. A to je strašne silná manipulatívna technika, pretože už nič bližšieho v podstate nemáte. No jasne. Takže keď sa rozhodnete, že odídete, v mojom prípade to platilo 100-násobne, musíte aj ísť do hĺbky samého seba a počúvať to svoje, ktoré je rídze vaše a nie niečím ovplyvnené, vierou nejakou. To je právě něco, co se podle mě týká trošku psychologie, že? Protože Freud vždycky popisoval, jak máme nevědomí, podvědomí a nějaký vědomí, ve kterém žije superego. A to superego nám většinou buduje společnost, rodiče a říkají nám vlastně, co je správný. To jsou ty hlasy, které slyšíme, když já nevím, děláme něco, co nemáme, co nás naučili rodiče, že nemáme dělat a slyšíme, ty, tohle bys neměl. Tak to je ten hlas v hlavě, ale my v průběhu toho, jak vyrůstáme, tak si tvoříme vlastní morálku, jo? Přijímáme si, který názory nám přijdou správný, který ne a to nám nějak zůstává v naší mysli. Jenomže ty sekty vlastně dělají, jo? Prostě to, že oni nám vlastně včlení nějaký nový hlas. Naprogramujú nás. A ten hlas gurua počujete všade, každý vám to pritaká, že tak to má byť, tak je to najsprávnejšie. Jedine, keď budeš nosiť gurua vo svojom srdci, dokážeš sa rozhodovať správne. On hovorí a píše a zdôrazňuje, že nerobte nič takého, že by ste to neurobili pri mojej fyzickej prítomnosti. Přítomnosti, jo. Jako kdybych vás koukal na vás. Takže ja, keď som... A jak můžeš chodit na záchod? On tě pozoruje přitom. A to zase, o tom som písal v tej knihe. Jo? Áno, nemáme myslieť na neho. A boli žiaci, ktorí si dali ten obrovský transcendentál, ktorý sme mali minule za hlavou, za hlavami vzadu, si dali na záchod a pozerali na ňo, keď sa vyprázdnili. Fakt, jo. No, a to on chtěl, nebo nechtěl? Ne, to nevím o tom, že by chtěl. To je prostě... Oddanost. Úplne oddanosť. Všetko odovzdám guruovi. Je mi to jasný. Kompletne všetko. No jasný. No a ja som trošku zabočil na našej ceste na vedľajšiu ulicu a som mal techtle-mechtle s jednou žiačkou. A popisujem to podrobne v knihe. Tam fakt sme sa do seba zamilovali. Jinak prosím vás, kdybyste se nevyznali, Dušan je docela proutník, jo. V jeho životě vystupuje mnoho různých žen. Takže prosím vás, mluvili jsme o jeho bývalé ženě. To je ta, o které jsme mluvili v té knize. Pak tady je ta... Kšana Prabha. No, něco takového, jaká Kšanda Prabha. To je teda vlastně ta love story uvnitř. A pak je třetí důležitá žena, kterou uvidíte na Dušanovou sobotní akci. A která bude i v té reportáži České televize. No to už nie je žena, to je princezna na bielom koni. Ano. Čierna princezna na bielom koni.
ktorá ma zachránila Přesně. pred zlým drakom. Ano, slyším mojem. Áno. Tak vráťme sa k tej prvej šatke. Jenom aby jsme se orientovali ve všech těch jeho ženách. Som vás úplne morálne zhodil. A teraz budem musieť budovať si Nové jméno, jasný. No dobře. morálny kodex budovateľa antisekty. Přesně. Takže dobře, jsme u Kšanapravy. Sme u Kšanapravy. Tak ako prvýkrát, keď sa to zomlelo medzi nami, taká láska, ako, ani sme sa nedotkli, sme sa bavili. Jo, takhle. Ona to oznámila Gurovi a ten Guru ju poslal z jedného centra do druhého, aby sme boli vzdialení až do Švajčiarska. Počkej, to jste se teda, ty říkáš při tom vašem prvním zamilování, ale jakože to teda jste se ani nedotkli. To jste spolu jenom si dovolili hovořit. Áno. Ale už to bylo příliš. Áno, osobné veci, o osobných veciach, o pocitoch osobných. No jasne, že to ako nebolo čisté. Ten Vital tam začal tak chtíč, vieš, že ako, neviem čo všetko. Tam bolo proste taký guláš, ktorý na ceste sličíme nemá čo robiť. Čisto tam musí byť. Přišly prostě city k jiný osobě, než jenom k nejvyššímu guruovi. Áno. A to je špatně. Áno. Takže odišla do Švajčiarska, potom sa nejako vrátila, po nejakom čase, 2 roky tam bola. Okay. No a vy jste se nestýkali v té době? My sme sa nestýkali. Ty jsi to dodržel. Cítil se zvinej po tom, co jí poslali pryč? Měl jsi pocit, že to je kvůli tobě? Áno. Ona mi to aj povedala, že kvôli mne. Aha. OK. Ona to nahlásila a ještě ti to řekla. No a to bolo také, že ako keď sme sa stretli v New Yorku, dajme tomu na slávnostiach, a bol tam Guru, tak si nás pozeral očami. Sa nám to zdalo, že ako nám ukazuje, ja vás vidím. Ja vás viem. A čo k tomu veril? Že ako tie jeho vnútorné bytosti, respektíve on, ako všemohúci, je s nami. Stále je s nami. Takže keď sme to ako úplne prerušili a mali sme fyzický kontakt, tak techtle-mechtle, tak potom prišli výčitky svedomia. A obrovské výčitky svedomia. Veď toto určite Guru musí pocítiť, musí vedieť a my sme ho strašne, ale strašne sklamali a zranili. A vtedy Guru hovorí, keď také niečo sa udeje, máme mu napísať, máme mu to povedať. A ja som zobral, keď som sa modlil po meditácii, papier, notes svoj a napísal som list. Čas toho vám teraz prečítam. Můžeme ho jenom tak jako ukázat, aby věděli, že to je reálný. Tak, jo, tady je reálný dopísek, který nikdy nakonec nebyl naštěstí odeslán, že? Naštěstí na neštěstí. Tak, tam ide o to, že existujú rôzne štádia, jak tomu odovzdať Gurovi. Napíšete list, položíte ho na oltár, čo som urobil, meditujete na to prepojenie s Gurom a mu to odovzdáte. A potom zoberete a roztrháte ten list. A vidíte, ja ho stále mám, ochraňujem ho ako zlatý poklad. Počkej. Takže Guru vám říká, že když uděláte něco proti němu, tak mu musíte poslat dopis, ale ten dopis mu pošlete jenom telepaticky. To je jedna z možností. Áno, aj takto sa dá. Aspoň toto urobiť. To je takto, ale zase, já vím, že když je člověk uvnitř, tak si to neuvědomuje, ale vlastně to je docela výhodný mít zpovědnici, kde ten, komu se zpovídáš, to ani netuší, ne? No, jasne. Tak si siahate do svojho svedomia. Jasný. Jak ja som si siahol. Jenomže člověk je tak tomu podřízený, že to nechce oklamávat, že jo? Člověk to... Potom sú ešte spy, čiže špioni, ktorí sledujú tieto veci v centre, prídu za vami, aj nám sa to stalo, a povedia, neblbnite vy dvaja, lebo nahlásim vás. A potom sú takí, čo... Počkej, jakože opravdu, že byste si třeba někde povídali, nebo takhle, povídají si dva lidi, jenom se třeba tak zasmějete. Tak vidia, že to je trošku iné, je to osobnější. Úsmevy, pohľady, to prezradia člověka. Ale ne, že byste nějak jako laškovali sexuálně. Ne, to žiadnom. Jenom takhle a už za vám přijdou, hele, Pozor, máte veľký problém. Buď to pôjdete od seba, alebo vás nahlásim. Jo. No a niektorí to aj nahlásia, alebo sa sami nahlásia. To som ja o tom uvažoval. A bol som presvedčený, že tak Kšanaprava to urobí. A ju urobila. Napísala dlhý list,
poslal to gurovi, ten vyspovedal, musel povedať všetky detaily, jak to tá noc prebiehala. Nie raz, ale mi tvrdila, že ešte aj druhýkrát. Musela to všetko zopakovať po určitom čase. Tak to ju on prečisťoval, aby už si... Odtedy sme nemali medzi sebou... Počkej, a on ji nevyhodil? Ne. A není to divný? A z môjho pohľadu to nie je divné, pretože musel by vyhodiť aj mňa. A ty jsi byl tehdy vedoucí. A potřebovali tě pracovat. A oni ji potřebovali taky? Bola veľmi odovzdaná, bola dobrá žiačka, je stále dobrá žiačka, ako fanatickou žiačkou. A ona nikdy mu neodevzala Vitál? Jak to ja mám vedieť? Ja som nebol pri tom, neviem. Nemôžeme za ňo hovoriť. Je mi to jasný, ale nikdy nic nenaznačovala, že by se s ním nějak vytalovala. Nie, ale vedela o týchto veciach. A, už v té době, když s tebou měla Vitál? Dobrá otázka. Myslím, že áno, lebo krátko na to sme si písali a vedela o týchto veciach. Sexuálnom zneužívaní, ona to brala, že im pomáhal samozrejme a že je to normálne. Takže možná i jí pomohol. Možná i jí pomohol, to my sa môžeme domnievať. No, takže ja vám prečítam z toho listu úryvky, a aby ste pochopili, aké to je so svojím svedomím. Dearest Guru, najdrahší Guru, sklamal som ťa, viem. Urobil som neodpustiteľnú chybu, čin, ktorý nie je vôbec zlúčiteľný s našou cestou. Prosím, odpusť mi a požehnaj ma svojim záujmom. To znamená, že čokoľvek urobí, všetko je v poriadku, len aby sa o mňa postaral. Ak ma ihneď potrestáš a pošleš z cesty preč, budem ťa naďalej milovať a modliť sa úprimne z hĺbky duše, aby si ma dovolil prísť naspäť a ja som mohol pracovať iba pre teba, pre tvoju manifestáciu. Skrátim to, posledné 2 vety. Neprišiel som na našu cestu, aby som si užíval. Teraz trpím, nesmierne trpím výčitkami a ešte raz ťa prosím o odpustenie. Tvoj Džapaka. No. A tohle to je hlas. Tohle to psal tvůj vnitřní hlas. Tohle to nepsal Dušan vlastně, ale to psal Džapaka. Jednoznačne. Len teraz to oddeliť, takéto momenty, nie je také jednoduché. A len tak odísť. Povedať si kašlom na to. Ono, ten hlas s vámi ide ďalej. Přesně. A neustále to počúvate. A ono to, já udělám takovou jako malou vložku, ono to vlastně v sektách, prosím vás. Každá sekta potřebuje do vás dát kopii svýho vůdce. To je ten role model. Presne tak. Ten důvod, proč to člověk přijme, je dost často kvůli tomu, že on sám s něčím není spokojený. A je mu řečeno, že když on bude takový, jako je ten dokonalý guru, tak bude dokonale šťastný, jako je ten dokonale šťastný guru. Áno. Co nejvíce mu přiblížit, znamená co nejvíc ho napodobit. Zjednotiť sa. Sjednotit se s ním v mysli, těle i se vším. S jeho vôľou. So všetkým, čo hovorí, čo robí. Přesně. Napodobne ho Napodobovat. A přesně, a proto se sledujou videozáznamy těch vůdců, proto se poslouchají nahrávky těch vůdců, proto se čtou knížky, zpievajú sa, zpívají, modlia sa k ním. Přesně, a proto se opakují mantry. A proto taky dost často v některých sektách i opisují ty pasáže. Nedělali jste to někdy vy? My sme mali diktované, my sme sa museli postaviť, vtedy guru začal recitovať, my sme si to zapísali a potom sme opakovali toto, čo opakovali niekoľkokrát. A to je přesně ten program. To je přesně to najdete v každý sektě, všude najdete tuto, protože oni musí fyzicky. Ono to vymývání, jakkoliv je psychický, tak je nutný ho provádět, jsme fyzické bytosti, fyzicky. A cílem je vlastně to, aby se osobnost toho vůdce teda skopírovala do každého z těch uctívačů. A to je právě ono, protože on si to člověk vlastně ani moc neuvědomuje, že, ne, vůbec, že si přepisuje svoji osobnost, že ne? Ne, práve naopak, že zdokonaluje svoju osobnosť. Že robí sa lepší. Přesně. Pretože vždycky sa tam hovorí iba o tých pozitívnych veciach. A ten najpozitívnejší vzor a jediný vzor je guru. Jo. To znamená, má absolútnu moc. Čokoľvek urobí alebo povie, je zákon. No on to ví nejlíp.
Akákoľvek pochybnosť je i hneď trestaná. A to je ono vlastně náš život jako zkušenosti jsou prostě něco takového. A oni se snaží vybudovat na to ten nový nános. Proto to vypadá, že je to pokračování naší osobnosti. Člověk si říká, já jsem se vyvinul, ale co ve skutečnosti probíhá je, že je utlačovaná ta naše původní osobnost. Ta je zakrývaná nánosama té nové osobnosti. Tohle je jedna věc, která se dost často jakoby trošku jako špatně chápala při programování v sektách a deprogramování prostě v 70. 80. letech, protože lidi si mysleli, že tam dojde k tomu, že úplně se to přemaže, jo. Ale to není úplný přemazání, to je prostě jenom vrstva, kterou vy vždycky z toho člověka můžete nějakýma procesama pomalinko odškrabávat. Něco člověku ale stejně zůstane, že jo? Řekni ten tvůj pohled na tohleto teďka, no. Ja som začal pochybovať o Guruovi a najsilnejšie pohnutky vznikli, pochybnosti, keď zomrel. On hovoril, skutočný duchovný majster, a on bol najvyšší majster, avatár, vie nielen rok svojho úmrtia, mesiac, deň, ale aj hodinu svojho úmrtia. A naraz jeho smrť prišla tak náhle. To bola jedna vec, ja som si hovoril, také zvláštne. Naraz telefonát, dostal infarkt, zomrel. Len tak. Tak som bol na jeho rozlúčke s ním teda. A tam som meditoval 5 dní. 5 dní som chodil pred jeho rakvu, vždycky som došiel v tom rade, poklonil sa, meditoval a znova, a znova, a znova, a znova. A teraz mi dochádzali veci. Tak to je úplne ináč. Teraz sa mi vrátili celá tá skúsenosť predtým. Prišiel som domov ako vymenený. Ešte som si prečítal na internete, ako tá smrť prichádzala, ako mu žiaci pomáhali a masírovali, aby sa z toho dostal. To je výpoveď jedného zo žiakov, ktorý ešte stále tam je v centre. No a ja som si vytvoril takú skladačku, všetky tie červené zástavy, tie výpovede žiačok, teraz tie medaily, ktoré chcel získať, teraz ako ma on potrestal. Všetky tieto veci mi naraz zapadli do toho, že však to bol obyčajný človek, ktorý sa snažil získať svoju pre seba moc, postavené peniaze a tak ďalej. No a som si povedal, tak to je falošný guru. To je jednoznačne falošný guru. Keď som sa zmienil o tom svojom najlepšiemu kamarátovi, ten mi hovoril, ale vieš čo, to nie je môj problém, ako ja. Choď za tým a tým a skoro ma vyhodili z centra, žiaci vytlačili z centra, tak som to nechal tak a som si to riešil sám, ale prišla, jak som hovoril na začiatku, taká apatia k životu. Vlastne, čo teraz s tým mám robiť? Jo. Teraz na koho sa upnúť? Postupne mi dochádzalo, že na seba sa mám upnúť. Na nikoho iného. Na žiadne teórie, žiadne meditácie. Žiadne iné záležitosti, vieru a tak. Ale zbavte sa viery. To sa nedá len tak. No, ale to je hustý, že si nezapadl do dalšího gurua. Ty jsi neměl touhu najít pravýho najednou guru. A ty už si byl... Ja som ich mal dosť. Pretože som začal študovať trošku, možno, že jak ty, máličko som načeral do tých siek, do tých všetkých hnutí a tak. A došlo ti, že... A došlo mi to, že to je ako cez kopírák robené. Tak ako vieme, že tí indickí gurovia majú veľmi veľa spoločného. Přesně. Je tam vůdce, sú tam pravidlá. Jo. A další věci. A vždycky navazují na tu indickou tradici. To je jakoby podle mě největší nebezpečí těch indických gurů, protože když tady na západě by někdo přišel, nějaký prostě jako, když to tak řeknu, prostě běloch Evropán, a začal chtít, ať se mu lidi klaní a tak dál, tak to působí hned podezřele. Ano. Ale oni tím, že vlastně mají nějaký rádoby třeba indický původ ještě částečně a přicházejí z Indie a klejmujou, tvrdí, že navazují na tu tradici, tak oni řeknou, ale to je naše kultura. Jo, to vy jenom nechápete tu guru kulturu. Tomu, že se tam klaní těm gurům a že prostě se k ním chováme jinak. Jo? A to samozřejmě do určitý míry je platný. Jo? Taky se chováme jinak po papežovi nebo prezidentovi státu, než ke svojí babi, jo? Když ji pozdravíme. Ale jako na druhou stranu je to vlastně taková výmluva, ne? Nebo co myslíš? Ja si myslím, že tí indickí gurovia majú niečo viacej ako tí naši gurovia, tým, že majú také zvláštne charizma.
Oni majú iný spôsob prejavu, aj inakšie vyzerajú. Jo. A aj tá reč je iná. Jasný. Myslím, že tam funguje i takový právě, promiň, že ti do toho skáču, s tím vzhledem, ten pocit cizosti, Áno. To je také, zvlášť pro Evropany a Američany. ako India má svoje tradície, o ktorých my vieme, že je veľmi duchovná, že ľudia sú až fanaticky duchovní. My ich nevnímame ako fanatické, ale že sú ako keby ďalej v tom praktickom Ano. spirituálnom živote. Jsou vlastně dál, protože dodržují věci, které platily před 5000 lety a furt se v tom zasekli. Stále v tradícii. Ano. No a ako keby u nás to vyprchalo. Ako v tej západnej kultúre tá duchovnosť vyprchala. A oni to jakoby přinášají znovu. Oni to prenášajú z tie tisíce rokov. Ty dávný moudrosti. Tak, presne. A my sa potrebujeme k tomu vrátiť, aby vznikol komplexný život, kompletní člověk. Já bych strašně chtěla, aby vznikla nějaká neandertalská sekta, která bude tvrdit, že se musíme vrátit ještě víc ke svým kořenům. Prostě vraťme se do jeskyní. Žijme jako jeskyní muži. Ale tam bol aj matriarchár, aj patriarchár. Záleží, do ktorého obdobia sa dostaneš. Keď sa dostaneš do obdobia Bestonické Venuše, tam bol silný matriarchár. To by bylo. Macandy nějaký pořádný, by nám vládli. No řekni, nechtěl bys, to by mě teda zajímalo teďka, jako máme takový volnější díl, jo. Ještě se vrátíme k tomu přepisování, ale teď mě to jenom zajímá, ty jsi někdy neměl tendenci, jako by to by nevadilo, že ten guru je chlap, nebo naopak jsi byl radši? Nechtěl jsi nějakého guru a ženu? Přemýšlel jsi tím? Premýšľal som o tom, pretože mi to bolo naznačované, že láska k chlapovi, keď ste heterosexuál, tak je iná ako k žene. Čo je ako pravda. A preto guru mal tak pri sebe takú svoju družku, my sme volali matka, o ktorej tvrdil, že je tiež realizovaná. Z ňou prišiel ako spoločníčkou spolu s Ashramu Šri Aurobindo. Jak ona se jmenovala? Alodevi. Alodevi. Devi znamená? Božská. Božský, vlastně. Božská Alo. No, a co je Alo? To neviem. Jenom prostě aloe vera. No a ona bola Kanaďanka, takže poznala tie reálie, vedela sa pohybovať v tom americkom prostredí, tak hodne mu pomohla. Jo. No ale zároveň vedľa jeho trónu ona vždycky sedela a on tvrdil, že je realizovaná. Potom sa na ňu nazlostil, pretože mu veľmi rozprávala do toho, čo robil a ako to robil. Do jeho promiskuity s dalšíma dívkama, ano. Tak vyhlásil, a teraz počúvaj, že jej zobral realizáciu. A to ja neviem, nechápem. Jak to dokázal? Ako je možné zobrať niekomu realizáciu. Realizáciu Boha, myslím. No pokud ji někdo může někomu sebrat nebo ztratit, tak už víme, co se stalo se Sri Mojem v průběhu života, ne? To je dobrá poznámka. Protože on opravdu možná v nějaký části byl jakoby moudrý a realizovaný, ne? Možná, jakoby já si myslím, že třeba s tím zneužíváním začal určitě až když měl moc a možná... No, myslím, niekoľkých rokov. No. Prvé zneužívania sa datujú na rok 1972 a on prišiel v 64. V 64. áno. OK, tak to je dost brzo teda. Jestli zneužíval od 70. let teda do těch raných milénií. Tá Sedika hovorila o tom roku 70. OK. Co sme minulé No ale teda vraťme se k tomu přepisování. A k tomu, čím ti indičtí gurové jsou tak zajímaví. Oni jsou teda exotický trošku. Co tebe třeba ještě jako, nebo co myslíš, že lidi všeobecně přitahuje na tom, když přijde takhle indický guru? Třeba i, že umí nějaký ten jiný jazyk, ne? Jakou roli to hrálo, že vy musíte, protože to je jeden ze znaků sekt nebo nových náboženských hnutí, že oni používají takzvaný etnocentrismus. To znamená, že oni si vytvoří, že jsou vlastně nová kultura a buď se můžou úplně vytvořit nový jazyk nebo něco takového, anebo se přelnou k nějaký jiný. Jo, to máte třeba, když prostě někdo je Shincheonji, tak se musí učit korejsky, protože korejština jenom bude vládnout světu. Když je někdo v Alatra, tak se musí učit rusky, protože ruština bude vládnout jinou světu. Jo? A vždycky je tam jakoby najednou tam přichází ta kultura. A u vás taky jste se učili, ne? Nějaký mantry a něco... Všetko bolo v sanskrite. V sanskrtu, jo. On hovoril, že jedine tento jazyk má v sebe tú božskosť, tú duchovnosť naplno realizovanú. A on v něm uměl plynule? A vedel, ale či plynule, to ja neviem posúdiť. Jasný, to nejde. Takže skladá aj piesne v bengálčine, v tom sanskrite, ale aj v angličtine. Ale hovorí, že v bengálčine, že
sú ďaleko viacej duchovné. My sme ich spievali v bengalčine, aj naša skupina Džapaka orchestra spievala, ale vám poviem jedno tajemstvo, nikomu to nehoverte. My sme tomu vôbec nerozumeli. A keď sme si raz zavolali jedného Inda a sme mu to predspievali a mu hovorím, že prosím ťa, rozumel si niečo? No, tak 30% z toho. Fakt? Máte zlú výslovnosť. No, to nevadilo. Jasný, ne, to nevadí to, ale to je teda zajímavý, takže vy jste to měli zpívat a nevěděli jste vlastně ten význam, ale ono na tom možná ta exotičnost, to je totiž teorie, která existuje, já už nevím, kde jsem ji zase četl, někde v Dingiru o nějaký sektě, ale ono to je docela častý a vlastně používá se to i takový to, jak dřív byla latina, ne, v kostelech. A vlastně fakt třeba já, když jsem přijel do Tanzánie, když jsem se tam zajímal, když jsem se snažil muslimům v Africe vysvětlit, proč pes není nečistý podle Koránu a chtěl jsem použít Korán, abych jim ukázal, že v Koránu o psovi nic není špatného, jenom 2 pozitivní pasáže, tak mi všichni řekli, že svahilský Korán, kterýmu rozumí, nesmím používat, protože ten není dobrý. A arabskému Koránu oni nerozumí, protože to neumí číst. Takže nebyl žádný způsob, jak je o tom přesvědčit. Ale vlastně to všechno mě dovedlo k tomu, že ono totiž součástí mnoha náboženství a i těch sekt je právě to, že tam máte něco, čemu doslova do písmene nemáte rozumět. Třeba recitujete věci, kterým nerozumíte. Jo? To bylo třeba i v mormonismu. V chrámu se kdysi byla část při tom obdarování, kde se říkalo Ail ale pale, Ail ale pale. A to měly být nějaký slova v adamičtině dávný. Jo? Taky nikdo nevěděl, co to znamená. Jo? Dneska se to překládá Oh God, hear the words of my mouth. Jo, což je prostě totál, nevíme, jestli to vůbec někdy znamenalo něco takového. Ale to je vlastně o tom. Tak nepůsobilo na tebe taky magicky, jakoby trošku jako hypnoticky, že zpíváš slova, kterým nerozumíš? Nebo jo? Určite tie mantry, ktoré sa spievali, tie mantrické piesne a ďalšie veci, recitácie, ktoré sme opakovali po Gurove, jak sme hovorili, to všetko pôsobí na vyčistenie tej mysle. Guru hovoril vždycky, že myseľ je nečistá. Je tam veľa negatívnych vecí. Jedine srdce je čisté. To znamená, my sme bez toho, že by sme si to uvedomovali, potláčali logické myslenie. A já tohleto zase to přesně souvisí s tím, s tou druhou osobností, s tou kopií. K tomu, abyste člověku jakoby vymazali ten jeho vnitřní hlas, přemazali ho, nebo překryli spíš, protože on není vždycky úplně naplno vymazaný, tak vy musíte mít ten hlavní hlas. To jsou ty slova a tak dále. Ale potřebujete mít ještě něco, já tomu říkám šum na pozadí. A to jsou přesně ty mantry a takovéhle ty věci, ty, kterým jako nerozumíme, ale oni tvoří to okolí toho zvuku, do kterého pak včísne se ten jasný hlas. Protože to, co říká guru, je jasný. To musí být jako meč, jo. To, když řekne, tak to platí. Ale zároveň to, co říká guru, tomu vlastně vůbec nerozumíte. Takže on říká dvě části věcí. Mluví v jazyce, kterému nerozumíte, a pak v jazyce, kterému rozumíte, ne? Jo. A k tomu ešte pridaná atmosféra. Keď ste tam prišli treba z jeho slávnosti, bolo nádherné vyzdobené pódium s indickými sochami rôznych bohov, proste v takom pozlátku. On prišiel v tom dóty parádnom, zopel ruky, ty by ste začali meditovať a on začal mu klimbať oči do vrchu, ako taký belma, a hovorí, že teraz vám poviem message, posolstvo Najvyššieho. Práve som s ním rozprával. A vy, jak ste v tej atmosfére, v tom duchovnom, tak wow, teraz budem počuť slova Boha. To je nástroj Boha. Tak ako je to obrovský zážitok. To musíš vnímat tady a teď, to je strašně důležitý, že jo? Alebo keď mal koncert, hral na klavíri. Úplne nezmyslí také všelijaké. A potom to skončil a hovoril, že počas toho hrania za mnou sa postavil Ježiš Kristus a pozeral na to, ako hrajem. No, tak ako to je zážitok. Wow. Tak to je hodně mocný, tak mě přesvědčil. Chceš vypísať prihlášku? Jo. No, to by bylo dobrý, ne? Mohli bychom si podat tak přihlášky ze strany. Ako určite to pomáha v tom, že človek zabudne na tie problémy, starosti a taká úľava príde. Cestujete
x hodín Jo. z Európy do New Yorku, ste unavení a prijete tam a Jasný. A jste v tranzu. Nádherné, ste v tranze. Na všetko zabudnete, nemyslíte na nič, len na to svetlo, tu radosť, ten mier. Jinak k tomu charizmatu, jo. To je strašně zajímavá věc. Já nevím, jestli jsem to už někdy říkal v těch našich videích, ale je to věc, kterou mě naučil největší český odborník na sekty, pan Vojtíšek. A týká se právě teorie charizmatizace. Protože ta stará teorie, kterou asi zná každý z nás, pokud sledoval Superstar, tak je to, že jsou lidé, kteří mají takzvaný faktor X, neboli jsou lidé, kteří mají charisma. A jsou lidé, kteří ho nemají. To je stará teorie, která vychází z Webera. A pan Vojtíšek právě propaguje docela jako jiný koncept, který mi přijde opravdu hodně zajímavý. A samozřejmě svoje slabiny a tak dál, ale myslím si, že je lepší vlastně pracovat s ním, jo. Ale nevím, jestli s ním budeš souhlasit. On vlastně tvrdí, nebo tahle... S Vojtíškom som nikdy nesúhlasil. Odbočím, nechtiac. V 90. rokoch, Pověz, to je pretože skvělý. písal o nás negatívne články do nejakého dingiru a písal o nás ako o sekte. Ako, čo si to dovoluje. Co si to dovoluje? Tak kde jste ho znali už tady? Nejaký kresťan. To. Čo to je? Čo to je? Přesně. Pan Vojtíšek samozřejmě v 90. to byl hodně tvrdý. Tehdy byl tvrdý na vás, viď? Hodně. Hodně tvrdý. Já to vím, v 90. byl tvrdý na všechny. Teďka už je to takový mírnější, no, ale furt dobrý, veď? Teďka, když se koukne člověk na nejnovější články Dingeru o Srišin Mojovi, to je Ja sa s ním mám zoznámiť, tak ja sa ho na to opýtam, prečo tak zmekol? Jo, správný. No a teď ta teorie charizmatizace, to je teda úžasná, jo. On vlastně tvrdí, a přijal to teda od někud, ale jako výborně to vysvětluje, že to není ve skutečnosti tak, že charisma je vlastnost, ale charisma je typ vztahu. A on vlastně, když to zjednoduším hodně, tak tvrdí, že to, že vy jste vnímali ze Srišin moje charisma, bylo jenom tím, jak to celé bylo nastražený a narafičený. Neboli, kdyby prostě to, že všichni se vlastně chovají k té osobě, jakože má charisma, to způsobuje, že nováčci takzvaně rozpoznávají to jeho charisma. To znamená, že člověk, když poprvé přijde, a ono to, prostě když přijde člověk někam a někdo tam sedí na trůnu, ve speciálním oblečení a lidi se mu klaní. Už to stačí a už ví, že on je ten. No. A vlastně by bylo docela zajímavý, jakoby pozorovat. Ono to charisma takhle fakt funguje, jo? Že lidi si to neuvědomují, jak se nechají od druhých přesvědčit do něčího charismatu. Ale teď mě zajímalo, myslíš si, že kdyby si třeba někde potkal Srišin Moje v té jeho obyčejný šustákovce, který předváděl ten peace smile na té fotce, kdyby se potkal někde v hospodě, tak rozpoznal bys to jeho charisma, kdyby ti jenom tak mluvil. Kdyby nedělal oh, I am the guru. Ja ti poviem moju skúsenosť. A som bol šokovaný. Si predstav, prišiel som prvýkrát do New Yorku, to musíš byť minimálne 1 rok žiakom, aby si sa... Mne sa to podarilo trošku skôr, som bol hrdý, že tak som rýchlo napredoval a že mi dovolili, aby som prišiel do New Yorku. Ja som prišiel na slávnosť, kde sa mal odohrávať tá hlavná a kde mal prísť guru. Jak som tam stál, naraz zastavilo auto, vystúpil jeden guard, jeho strážce a vystúpil nejaký maličký, nenápadný Int. A normálne v tých kraťáskoch, v tričku a sa tak pozeral, toto ako nemôže byť guru, to ne, to nemá charizmu. Postarší Int určite nie. A ten strážca držal jeho doty na vešiaku. A si to bude nejaký host. To bude nejaký... Jak hovorím, dôkaz toho, že som nič necítil. A potom som mal výčitky a si hovorím, tak ja som tak duchovne ešte nesom na výške. Ja som na výne. Přesně, ty jsi to neviděl. Ty jsi neměl ještě ty oči otevřené. A pak už to viděl. A pak jsem samozřejmě stačilo ráz a už jsem ho poznal všade. Jasně. A to je přesně ten princip, což je jako fakt hrozně zajímavý, ne? No. Protože člověk propadá pocitu, že někteří vůdcové jsou opravdu charismatický, ale ono se opravdu ukazuje, že nakonec, jasně, já si myslím, že určitě nějaká predispozice tam je, že někteří lidi jsou schopnější třeba i v manipulaci s druhýma, jo. Ale tohleto, ono vlastně každý z těch vůdců, když by neměli okolo sebe všechno tohle, tak jsou vlastně jenom nějaký jako, prostě instary, jak to řekl, v tričku a v kraťasech.
No a vieš, čo ešte majú? No. V jeho prípade Srdčinovi to platilo, že sú sociopati. Že sú narušená osobnosť. A tie narušené osobnosti sa správajú ináč. Zoberte si autistov, alebo iných ľudí, alebo psychopatov. Prosím vás, těm nesmícháváme jenom, aby někdo se nelekl, že dáváme do stejné kategorie autisty a vůbec. Myslíme jako, že různý alternativní psychologické charakteristiky. Takže on vnímal ten svet, stále mal takú ako keby masku. Človek nevedel, že či to berie vážne, či je niekde mimo, alebo vážne sa na vás pozerá, skutočne s vami rozpráva, alebo sú to len frázy. A proč na vás tak kouká? Je to záměr, nebo jenom aby vás to? Vždycky polozavreté oči. No. A to si myslím, že všechno byla hra, že jo? I s těma očima, když začali mu blikat, to nebylo, že by to dělal přirozeně, že byl v tom stavu. On to udělal, aby na vás měl ten efekt, ne? Presne tak. A to je přinášení toho charizmatu, že jo? Preto aj ten transcendentál, ktorý sme mali tu vzadu, je čierno-biely, aby človek zabudol na detaily a sústredil sa iba na tie oči, na ten výraz. A víš, jak fungují černobílý polarizované fotky? Dáš to, ne? Koukáš na obrázek Ježíše černobíle a pak koukneš na bílej prostor a vidíš tam ten obrácený duální obraz. To nevíš? No, když budeš dlouho koukat na jakýkoliv černobílej obraz a bude prostě jasný, a pak koukneš na bílou zeď nebo nějaký jiný prostor, tak ty uvidíš tvoje oko, jak se na to zaměřilo, tak uvidíš extrapolovaný, uvidíš toho, on to dělá s Ježíšem, přesně černobíle obráceně. Takže to, jak my jsme měli, tak když si představíš obráceně. Takže ta světnice oka, tam se to zaznamená. Přesně. A pak to vidíš na bílé stěně. Přesně tak. A když je to černobílý, tak to právě funguje hrozně silně. A člověk si myslí, že to je nějaká magie. No, přesně, ty ho vidíš všude už. No. Obyčejná fyzika. Biologie. Biologie děti. No tohle je teda drsný, jako já si myslím, ono to je součástí i té taktiky, si myslím, že právě ti sektáři si hrajou na to, že oni vám nechtějí ukázat, jaký jsou osobně. Oni vás nepustí dovnitř, protože oni... Ani do súkromia. A on napríklad išlo to až tak ďaleko, že on nám zakázal chodiť do Indie, aby sme náhodou nevypátrali nejaké... Niečo o ňom, jo. Niečo o ňom. Pravdu nejakú. On nechcel, aby sme poznali pravdu. On chcel, aby sme poznali iba to, čo on povie. A on jasný. Tak to by mě zajímalo, jestli někdo udělal pátrání a vytáhl teda informace o něm odtamtud. Protože tohle teda si myslím, že jako znamená, že tam budeš Boli nejakí ľudia v tom ašrame, jak bol on. Ale ještě něco staršího. Že nič zvláštneho on tam neznamenal. Že málo kto si ho pamätal. Stejně tu jeho rodinu, to pro někdo z té jeho vesnice musel vědět, co je zač. Boli dokonce v jeho vesnici, jo? Ale nič... Nic nezjistili, jo? Ono je možný, že už všichni byli mrtví taky, ne? No, tak on bol sirota 14 rokov, takže... Aha, počkej, a jak mu zemřeli rodiče? Prirodzenou smrťou, ale na jakú chorobu to neviem, ale prirodzenou smrťou. Jenom už si dělám srandu. Ne, to spíš si myslím, že mohlo v něm vyvolat jakoby ty pocity. Ono, mě to teda teďka připomnělo úplně náhodou věc. Koukám na seriál, doporučím Mladý papež. Je to o tom, co by se stalo, kdyby zvolili někoho mladýho papežem. Jak by to mohlo... Viděl jsi to? Ano. To je dost šílený, že jo? No. A to rozpráva o té psychike, jak lidé reagují. Prostě. A on je taky sirotek tam, že jo? Ano. A on vlastně jaký se pak mstí. A já si myslím, že tohle to může přesně být ono, protože vůbec tím nemyslím, že by lidi, kteří jsou siroci, měli tendenci být těma psychopatama. Myslím spíš tímto, že u těch gurů je charakteristický, že když pocházejí z takových podmínek, tak právě ten pocit, že asi byli, že neměli tu rodinu a dostatek pozornosti, u něj způsobilo... Pocit meněcenosti, alebo aj málo citovej výchovy, málo lásky. A on chtěl furt ten pocit toho, že všichni jeho jenom, že jo, proto byl takový potom. Přesně, proto nesměli mít lidi ani děti, protože by věnovali pozornost někomu jinému. Mně přijde, jako kdyby se fakt mstil celému světu za to, že vlastně on chudák sám takhle jako osiročil. Chcel nielen sebe, ale aj ostatným dokázať, že je výnimočná osobnosť. Jo. Preto tie ocenenia, preto tie fotky so známými ľuďmi. A teď si všimněme ještě jedné věci. My přemýšlíme furt nad tím, jak Srišin Moje dostal do sekty druhý, ale my bychom se měli zeptat, jak se dostal Srišin Moje do sekty. Protože předtím, než měl svoji sektu, tak byl v tuhletom ašrámu. A tam vidíme nejspíš to, nebo já bych teda z toho tak vyvodil, že přesně to bylo jeho dětství, trauma, že jo. A on uvěřil, že najde tu svoji spásu někde v něčem takovém, že bude on ten mravenec v té obří pyramidě. A jak si řekl, tam ho to pak nakonec nudilo, tak vlastně on pochopil, že musí být on ten král na vrchol pyramidy. Vnímám to blbě, myslíš, nebo úplne
takisto ja to vnímam, jak ty, a zaoberal som sa tým dlhšie, viacej. A tam bol taký moment, že on bol ešte k tomu najmladšie zo 7 detí a bol ten posledný, ktorý tam prišiel, mal 14 rokov, si zoberiem, 14-ročný chlapec. To znamená, že on celý čas žil v tom prostredí tej komunity a bol nikto v podstate. A všetci sa kláňali tomu gurovi Sri Aurobindovi. Jasne. No a on odpozoroval, od malička odpozoroval, ako to funguje. Od toho, aké rituály tam sa, čo sa rozprávalo. A jak se chová ten guru k těm svým uctívačům, aby získal tu jejich moc, veď? Dokonca si všimol, že aj ten Sri Aurobindo mal matku vedľa seba, volali Mádru. Tá bola ako realizovaná. Takže Alodevi potom vkopčil. Tiež farebnosť toho centra bola biela a bledomodrá, svetlomodrá. Tak všetky tieto atribúty on prevzal a preniesol do Ameriky. Jo. Tým sa inšpiroval. Ale už potom, už to nebol jeho guru, Sri Aurobindo, ale on mal jediného gurova a to bol najvyšší. A hovoril, že aj pre vás je to najvyšší, ja ho stelesňujem. Keď budete mňa počúvať, počúvate najvyššieho v mojom ľudu. To je dokonalý. Helejte se, máme tady knížtičku. Moudrost. Ale já vždycky nemůžu z toho jeho pohledu šilhavýho. To je opravdu, to mě vždycky dostane, už když se na to kouknu. Já bych se ho bál, kdyby takhle na mě koukal. Inakšie ja ti poviem o tom obraze, to je veľmi dôležitý obraz pre žiakov, pretože je ten čierno-belý transcendentál, ktorý si mohol dostať iba po určitom čase, keď si bol v centre. Nebolo to hneď. Ja už sa nepamätám, či to bolo rok alebo koľko. Vtedy si mohol kúpiť, dostal sa kúpiť iba v New Yorku na jednom mieste a tento obraz bola náhrada. Tu je guru tiež vo veľmi vysokom vedomí, však to musíš vidieť. Vidíš, že ten obraz? Vidím, že je strašně vysoko. Tak to bola taká náhrážka pre tých, ktorí začínali s meditáciou. Hele, a nehulil von. Mně přijde, že vždycky kouká totálně spaštěně. Jakože není high, možná kvůli tomu, že je high. To jsem samozřejmě řekl jenom jako vtip, jo. Protože tady, on má totiž pasáž o drogách. A je pochopitelně naprosto tvrdě proti drogám. Mně jenom napadlo, že mně přišlo, že pokaždý, když je proti něčemu velice tvrdě, tak to sám dělá. A víš, kdo to totiž? Protože víš ještě, čím jsi mi ho připomněl? Tohle, jak jsi udělal, že přišel. Jestli jsi viděl, je skvělý seriál Wild Wild Country na Netflixu, dokumentární o Oshovi. Osho, Rajneesh. Áno, to som videl, prvý diel som videl. Jo. To je tak ťažké pre mňa sledovať. Je mi to jasný, protože jsou to vzpomínky, veď? Taky trošku, i když je to jiný guru, tak vlastně podobný. No a ten taky, ten vždycky všude přišel a ten se totálně pak sjížděl, ten rajský plen, těm už začal v Indii a pak prostě totálně. A on Osho myslíš? Jo, Osho. A on prostě vždycky chodil a on takhle si dal vždycky před ty oči, ty ruce. Ani nebylo mu vidět do obličeje, prostě aby neviděli, jak je světej. A v tom dokumentu jsou pak právě i různý záběry, jak takhle jde, jak se motá a oni ho chytnou ty a vždycky se tak jako zasmějou, že je úplně světej. Tranze bol. Co? To v tom tranze, nebeskom tranze. Jo, takhle, ano, on byl v tranzu. No. Prepojený s najvyšším. Právě, on vždycky přišel a vypadal, že je strašně jako a on byl jenom prostě svetovaný. Tak víme jistě, jestli on taky nefetoval. To nevím. Protože vem si, ty ženy, který on zneužil, ty se aspoň ozvaly, ale ty jointy, co on vyhulil třeba, tak ty se nevozvou, že jo? Jakoby, kdo by to na něj prásknul? Víš, jak to myslím? Jakože to zneužití, vem si, kolik zneužil třeba desítek lidí a ozvalo se jich pár. No nevím, ale to jsou samozřejmě naprosté spekulace. To jsou spekulace. Tak pojďme se podívat. Drogy. Otázka. Mnozí tvrdí, že pomocí určitých drog mohou se dostat blíže k Bohu. Ovšem Číňané používají opium po staletí. Co ti myslí, jakože Číňani se nedostali k Bohu? Že to je důkaz? Nebo? Co si myslíte o používání povzbuzujících prostředků, drog a podobných látek k podněcování mysli, aby se člověk dostal blíž k Bohu? No, to je zajímavé. Jaký jsi měl názor na to ty předtím, než jsi se dostal do Sríšin moje? No, guru povedal, že žiadne drogy, tak to bylo jasné. A ty si předtím neměl problém nikdy s žádnýma drogama? Ne. Takže pro tebe to nebylo těžký, nemusel se zdávat žádný drogy? Ne, ja som v živote nevyskúšal tvrdú drogu. Tak Dokonca ani marihuanu. Fakt, jo. Tak, nebol som ešte sietý. Lidi.
To je hustý. Já Tak jsem tady světec, vidíte, on je světec. Tady vidíte, Dušan je prostě světec. Až na tě babi. Jo, těch je víc, no. A ty zase nemám já. No, vidíš? Tak já si to nějak musím vynahrazovat, ne? Rovnováha musí být. Tak co řekne Slyšin můj? Co myslíš, že řekne? Myslím, že to je špatné. Drogy jsou špatné. Začnu tím, že existují dva způsoby, jak přistoupit k pravdě. Asi nechtěl být hned tvrdý na rovinu, viď? Jednou z nich je meditace a modlitba, s jejíž pomocí poznáváme skutečnou pravdu a cítíme skutečnou extázi. Vidíme skutečné světlo a zažíváme existenci vědomí blaženost. Do tohoto stavu můžeme vstoupit jedině pomocí meditace a jednoty s Bohem. Ti, kdo berou drogy, ale zapřahují kočár před koně. Namlouvají si, že pravdu již poznali. V tu chvíli se ale neuvědomují, že braním drog poškozují své vnitřní duchovní schopnosti, které jsou nesmírně důležité pro vstup do Božího království. Rád bych vám to objasnil. Když mě hodíte do moře a násilím mě ponoříte, potopíte do vody a nedovolíte mi se vynořit, co uvidím? Všechno bude prázdné, všechno bude bílé. Ve vodě? No. A to ve skutečnosti se stává těm, kteří se uchýlili k drogám. Účinkem chemikálí je vyvolaná násilná změna vědomí. Mají zážitek. Vše je bílé. No to je vidět, že asi teda nebral nikdy drogy. Dobrá. Ale i když je to vyšší zážitek, nemohou si jej udržet, aniž by si vzali další dávku. To je pravda. Chemikály. Jestliže se ale modlím, jestliže se koncentruji, jestliže medituji, vstupuji do živoucího vědomí Boha a mohu se v něm naučit zůstat. Ale je to pravda. Může ti ten stav zůstat i po tom, co nemedituješ. Ty musíš furt přece meditovat, aby si ho obnovoval, ne? Neexistuje deň vynechať, už cítíš, že ti čosi chýba. Že jo? No takže to je jako droga. Je to droga. Je to vyslovně droga. Mám několik studentů, kteří kdysi brali drogy. Áno, poznal som taký. Jo? Tvrdé drogy brali, sa priznali k tomu a guru im povedal, okamžite musíš s tým prestať, inakšie nemôžeš byť mojim žiakom. A oni prestali. Lenže oni dobre vedia, ja som sa s niekoľkými bavil, že keby odišli, tak s veľkou pravdepodobnosťou zase do toho zúpnu. No jasně. Takže nahradili jednu závislost druhou. A v tomhle jsou sekty na jednu stranu zákeřní, protože vysloveně mnoho sekt taky hledá drogově závislí, protože jsou to snadné oběti, ale na druhou stranu je to v něčem výhodný, protože opravdu lidi třeba, kteří jsou, byli závislí na heroinu nebo pervitinu, jakože nitrožilně, tak to si myslím, že asi furt ta sekta je ještě lepší řešení, ne? No aspoň sa dožije dlhšieho života. Takhle. Přesně tak. Pokud nevstoupí do sebevražední sekty. To jsme, ale to... Já vím, to nejde. Já jsem teda, to ti pak povím. Mám několik studentů, kteří kdysi brali drogy. Měli přímé zkušenosti. Teď mi říkají, že když brali drogy, byl to jen sebeklam a sebezničení. To, co zažívají nyní, je sebepřijetí a sebenaplnění. Zjistili, jaký je v tom rozdíl. Abych se vrátil k vaší otázce. Braním drog nebo povzbuzujících látek se nikdo nedokáže přiblížit k Bohu. K Bohu se můžeme přiblížit jen tak, že jej budeme milovat a budeme na něj meditovat. Tak to je pekne povedané, že jo. Na jeho filozofii, v jeho filozofii je veľa pekných miest, ako môžem povedať, že zlá je tá závislosť. Čo s tou závislosťou? Človek stráca vlastné rozhodovanie, vlastnú vôľu a spolieha sa na vôľu toho gurua. Hele, a tady on mluvil ale ten týpek v začátku o povzbuzujících prostředcích a látkách podněcující mysl. Jak jsme to měli třeba s kávou? Kávu na začiatku, keď vznikli pravidlá, zakázal. Fakt jo? Zakázal aj černý čaj. Počkej, fakt, takže jste byli jako mormoni? My jsme byli jako mormoni, možná jo. Teď my jsme to taky měli zakázaný. Ale potom príliš veľa žiakov to porušovalo, jo. Tak to hodil za hlavu. Fakt jo? Ale spočiatku bolo množstvo vecí takých, čo my sme nemali. Napríklad zákaz televízie. A už potom to neriešil. Bol zákaz kina, chodiť do kina. To ako zdôraznil niekoľkokrát, tak do kina sme nechodili. A pýtali sme sa prečo, pretože nie, že kvôli tým filmom, ktoré tam išli, ale tomu vedomiu, ktoré bolo v kine.
A to já nevím, čo to je za vědomí v kine. Kinovědomí. Kinovědomí je špatné. Je špatné, pozor na to. No to je pěkný, ale pozor, kdyby dávali film o něm, tak do kina můžete. No on někdy povolil některé filmy, povedal Tuci například, keď si pamätáš, to je chlap, který se prezlekol za ženu a tak jemu to připomínalo jednu inkarnáciu, kde on se prezlekol za ženu a cože? Počkej, takže on vám zakázal běžný světský filmy a pak si vybral komedii s Dustinem Hoffmanem, kde se převlíká za ženskou a odůvodnil vám to tím, že byl v minulý inkarnaci někdo, kdo se převlíkal za ženskou? Ano, je případ duchovného majstra Gorakšanata. Wow, on ho i pojmenoval. Ano. Takže on nebyl nějaká anonymní drag queen. Ne, tak jsme si hovorili, že byl Arjuna. Jo, jasně, on byl vždycky jenom známý transky. Jefferson, ten americký prezident. Ten nosil paruky, že jo, takže taky vlastně, no, tak to. Je to jasný. Robíš do všetkého srandu. Tak tuci, to mě, jako já jsem fakt myslel, že řekneš, že povolil pár filmů a říkal jsem si to nějaký indický film, nějaký Bollywood nebo 7 let v Tibetu s Bradem Pittem, ale ne, tuci. No, my jsme tu Mahabharatu povinně sledovali pri něm a to byla taká nuda. Nevím, či jste viděli někdy. To jsou nekonečné části Mahabharatu. No a počkej, a ještě nějaký film kromě tuci? A možná, že si vzpomenem, ale nebylo jich veľa. Nevím. Ale tebe to v té chvíli nezarazilo, že zrovna takovýhle typ filmu? Ne, já jsem byl odovzdaný žák. Mně to přijde, jako kdyby v Česku mi někdo řekl, hele, nesmíš se dívat na televizi, jenom když budou dávat Slunce, seno a jahody. No, to je něco podobné. Protože ty si byl inkarnáciou té babči. Jasně. Kelišový nebo koho. Já jsem Kelišová, je mi to jasný. No dobrá. No tak to je teda, ne, tak to jsem teda nečekal. To je pro mě osobně, já vím, že pro ostatní asi ne, ale pro mě, k osobnímu pochopení Srishinmu je teda tohle, to je největší bizár, protože přesně mě to totiž připomenulo nějaký jiný sekty, kde taky měli zakázáno sledovat televizi, já si teď nevzpomenu. A vím, že pak se odhalilo, že ten vůdce sledoval taky nějaký úplný kraviny, ale úplně nějaký telenovely. Hele, guru mohl sledovat všetko. Aj sledoval. A počkej, fakt? Sledoval, má doma normálnu televizi, aj mal prehrávač, videoprehrávač a žiaci mu nosili normálne kazety s filmami, on to rád pozeral, vystrihli tie časti, kde to bolo príliš techtle-mechtle a... To zrovna pro něj nemuseli. No, ale ti poviem prečo. Že guru to nikdy nesledoval sám. On si volal prominentných žiakov k sebe a oni spolu pozerali tie filmy. Jasně, takže zase VIP můžou. VIP můžou. To je tak trapný. A to ti nepřišlo tehdy divný? Ty si bral, že on tím, že je guru, tak očistuje je při tom sledování, nebo jak? Já jsem se na tím nezamýšlel. Nezamyslel, jasně. Protože já jsem si těž požičoval kazety. Fakt tajně, ale. Tajně. Porušoval jsi teda to. No, jako, tak čo? Protože já jsem ti hovoril o těch víkendových kresťanů. Někdy jsem se stal víkendovým kresťanem. Takže ty si opravdu, no, ty si nebyl teda úplně takhle. To jsem nedokázal úplně. Ne, ale to je jasný, já to taky ne. Ale, počkej, na tvoji i moji obranu, protože ty si koukal na filmy a měl techtle mechtle, já jsem taky možná měl techtle mechtle, no ani moc ne, ale hlavně jsem hulil, takže oba jsme měli hříchy. Ale přiznej se, měl jsi z toho výčetky, že doma sleduješ ty filmy? Ani ne. Ne jo. Tak to seš dobrý. No, protože to sledoval každý, tak jsem volal. Jo, jasný. Dokonce jsme si hovorili, toto je dobrý film, tam to je zlý. A co kafe, to si pil teda? Pil jsem kafe jsem pil. A bylo ještě něco takového malého, co on zakázal, nějaká kravina, kterou si porušoval a měl si z toho výčitky, nebo to ti tak netrápilo? Například on hovorí, že bychom čítali iba jeho knihy. Jasný. Tak já jsem to... Četl jiný knihy. No helejte se, tak o drogách je to docela jasný, jo. Drogy teda nejspíš neužíval, jo. Protože podle popisu teda vůbec neví, co drogy dělají. Expert Salzo. Dobrá. Tady je krásná část guru, mistr, učitel. A mně tady přišlo zajímavý, že on se ptá, myslíte si, že člověk potřebuje k dosažení realizace žijícího gurua? A on tvrdí,
Abych k vám byl zcela upřímný, žijící guru není k realizaci Boha naprosto nepostradatelný. A tvrdí tady, že první člověk, který na zemi realizoval Boha, úplně první realizovaná duše neměla lidského guru. A kdo to jako je? To nevíme? No, víme. To nevím. Kdo byl první realizovaný majster? Adam? Určitě to byla jeho inkarnácia. Dobře. Tak nám stačí. Ale teď pozor, vysvětluje. Máte-li však gurua, ulehčuje to váš vnitřní duchovní pokrok. Guru je váš soukromý učitel. V každém okamžiku životní cesty se vás nevědomost snaží zkoušet, zkoumat a trápit, ale tento soukromý učitel vás naučí, jak u zkoušky obstát. Jak se to teda vlastně bralo? Nebo bere ve Sri Chinmoy, když teď guru je mrtvý? Stále potřebují oni jeho k realizaci, nebo už ho obcházejí? Ne, v žiadnom prípade neobchádzajú. Ako je zaujímavé, že vytvoril sa hneď po jeho smrti, ráda sa vytvorila, zo starších žiakov, takí samozvanci, by som povedal, ktorí sa rozhodli, že oni sú tí vyvolaní, a nikto ich nevyvolil, oni sa samovyvolili, povolaní na to, aby viedli žiakov ďalej. Jasný. Keď sa guru ešte za jeho života pýtali, jeden novinár sa pýtal, že či má následovníka, či učil niekoho, kto bude jeho následovníkov. On povedal, že nemá. Nástupce myslíš, ne? Nástupcu, tak. Takže nemá, ani nebude mať, nechce mať, pretože Boh sa postará o jeho deti. O nás sa postará Boh. No ale napriek tomu vznikla tá rada. A ta funguje do dneška? Tá funguje do dneška. Vytvorili aj pravidlá, tie pravidlá mám na 2 strany napísané. To chci. Ako prijímať žiakov, či ich môžu vyhodiť. Oni ich nemôžu vyhodiť normálne, to iba guru mohol vyhodiť, ale aj tak ich tak pritlačia, že ich vyhodia. Takže je mi to jasný. Takže to, jak mi říkal ten mluvčí toho centra Sri Chinmoy, že nevyhazují členy, tak on vlastně jakoby ve svý hlavě mi nelhal, protože oficiálně teď bez gurua nemůžou vylučovat, i když ví, že dřív vylučovali. Keď si zoberiem môj prípad, keď to stiahnem na seba, mňa tiež nikto nepovedal, že si out, že si mimo. Ale pritlačili na mňa a dali mi podmienku. Keď sa začne správať tak, ako si sa správal predtým, ako líder centra, tak budeš musieť odísť. A vy pracujete s tými ľuďmi x rokov. A chcete pracovať v kolektíve, kde všetci vám dajú najavo, jak vás neznášajú, vás nemajú radi. To je strašne nepríjemné. Tak dáte výpověď na dohodu. Přesně. Jasný. Ale některý žáky přímo vyloučili, ne? To vždycky guru řekl, out. Úplne v pohodě. V pohodě, jasný. Napríklad jedna žiačka sa zamilovala do druhého žiaka, list som ti ukazoval. Je to anonymné. A zdvorila sa tomu gurovi. Napísala mu, že proste má ten problém a on povedal, že je out. Takže... Hele, mám tady krásný citát na závěr. Myslím si, že jsme dneska toho řekli hodně. Hodně, no. Mohl byste uvést názorný příklad, jak může nový žák získat od mistra více než starý žák? Právě dnes jsem četl příběh o duchovním mistrovi, který poradil 2 hledajícím, aby šli a přijali jiného mistra. I stalo se, že když k němu tito hledající přišli, nový mistr k nim byl velice nevlídný, hrubý a urážel je. Oba hledající u něj nicméně zůstali. Mistr nakonec řekl, dobrá, přijďte zítra, promluvím se s vámi. Druhého dne se hledající vrátili, ale tentokrát mistr ani nevyšel ze svého domu. Poslal jednoho ze svých strážců, aby jim řekl, že je nechce vidět. Hledající odpověděli, ještě včera nám huboval, urážel nás a slíbil, že se s námi dnes setká. Prosím, jdi a vyřiď mu to. Strážce řekl, tento duchovní mistr je daleko nad morálními zásadami. Nemusí dodržovat své sliby. Jsem zvědavý, jak ten příběh dokončí. Hledající na něj však naléhali. Nakonec dostali svolení mistra navštívit. Když mistr uviděl, že ti stejní hledající k němu přišli znovu s nesmírnou aspirací, položili jim několik otázek a řekli jim o jejich budoucím životě. Pak od něj chtěli duchovní požehnání a lásku.
Duchovní mistr řekl, aby se vám dostalo duchovní lásky, nemusíte mi být na blízku. Jste-li upřímní, dostanete ji, ať jste kdekoliv. Nejste-li upřímní, budete jako tento člověk vedle mě. Za posledních 12 let jsem mu nedokázal dát nic. To je dobrý. Tak jestli je uráží, tak jo. No. Je ještě jeden žák, který toho ode mě dostal hodně, ačkoliv jsem ho viděl jen jednou, před mnoha lety. Ale tento člověk, který je se mnou tolik let, ode mě nic nedostal. Když se člověk nesnaží mistra těšit, dokud je mistr na zemi, jak může čekat, že ho bude těšit v nebi? To tady zakončuje slyšen můj. Ten, kdo mistra upřímně těší, teď ho bude těšit i v nebi. Pokud žák mistra netěší tady a teď, mistr nebude věřit, že ho ten člověk potěší někde jinde. Svého mistra musíme neustále těšit, tak jako neustále dýcháme. Nadechujete se a vydechujete neustále, kdekoliv. Jestliže víte, jak mistra potěšit, když je s vámi, dokážete ji potěšit i poté, co opustí tělo. Teda z mojho pohledu pěkná manipulace. Dobrá. Já jsem myslel, že ten příběh odsoudí. Hlavně tady tu část, kde řekl, že ten týpek, který je urážel, byl hrubý a nevlídnej a pak se na ně ještě vykašlal, tak řekl, tento duchovní mistr je daleko nad morálními zásadami. Nemusí dodržovat své sliby. A já si myslím, že to Slyšen můj použil tak rád, protože se mu to líbilo, protože takhle uvažoval o sobě, nemáš pocit? Určitě. No jo, jenomže my bohužel ještě nejsme realizovaný mistři, takže my svoje sliby plníme. A jedním z těch slibů bylo to, že tuhle sobotu bude naprosto fantastická akce, kterou vede Dušan. Bude tam moderátorka, fantastická Karolina. Karolina, ta princezna na bělom koni, ano, která zachránila ma. Jeho duši. Na moju duši, který se chcel zmocnit. Přesně. Hladný drak. Hladový drak. Hladový. No já nevím, jestli drak, já bych řekl spíš had. Mně připomíná spíš haďáka. Nějakýho. Takovou kobru. Jo. Kobra indická. Takový ty kobry, co jsou v tom malém košíku a měly by vylízt jenom, když hraješ na píšťalku. Nehelejte se, na tu akci 100% přijďte. Ta akce bude... No já nechám Dušana, aby udal reklamu. Takže 16.9., to znamená v sobotu o 7 hodině v klube Mandragora. Přijďte už dřív o něco. Na Karolní ulici na Vinohrade v Praze. Príďte skôr, aby ste si mohli sadnúť. Nie je tam zase tak veľa miest na sedenie. A budeme sa snažiť vám porozprávať s Karolínou náš príbeh. Do určitej miery, do určitého času bol to iba môj príbeh. Potom to bol náš príbeh. A je zaujímavé sledovať je iba nielen z mojej strany, môžete sa o tom dočítať v mojej knihe so slonom na pleciach, ale aj ze strany partnerky. O tom viacej bude asi rozprávať druhá časť knihy, ktorú ešte nemám dopísanú, ale Karolina ma veľa z toho prezradí, ako dokázala žiť s takým magorom, ako som byl. Ale kolik let ona tě znala, co si ještě byl Slyšen můj? A neuveriteľné 4 roky. Ja som sedel na 2 hlavičkách. Jasný. Na 2 stoličkách. Na jednej s Karolínou, na druhej v centre. No jasný. Jedno u božského gurua a druhé... U božské Karolíny. A božské Karolíny. Krásné. No já myslím, že ta je určitě lepší. To je teďka tvůj guru? Byste si navzájem guruama. A teraz to nie je. Jediný guru to som ja. Pro sebe. Ale pro ní je zase ona. Nebo pro ní seš ty. Ne. Každý mám sám. rád. Ne. Každý sám sobě guruem. Tak je. No a to vlastně, paradoxně, nám potvrdí na závěr i Slyšen můj. Protože řekl, věčná otázka člověka. Kdo je Bůh? A boží okamžitá odpověď. Mé dítě, kdo jiný je Bůh než ty? To je ono. To je krásné. A s tímto se s vámi loučíme. Tešíme sa na ďalšie stretnutie a v sobotu v Mandragore sa vidíme naživo. Těšíme se.